Dámy a pánové, nenechte se zmást ať již televizí, rozhlasem nebo tištěnými médiemi o tom, co je důvodem krize kolem reorganizace policie, proč se to dělá a tak dále. Vážení, tam jde o jednu jedinou věc. Pan Babiš, jako šéf Agrofertu, už jako šéf Agrofertu, si vybudoval naprosto... Ne nadstandardní, ale katastrofální vztahy s policií. Proč tomu říkám ne nadstandardní, ale katastrofální? Vážení, v naší zemi je více než 10 milionů obyvatel. Z toho zhruba 7,5 milionů dospělých. Znáte někoho jiného, kteréhokoliv jiného občana České republiky, který by se pravidelně scházel? S těmi takzvanými elitními policisty, který by na ně schromažďoval materiály a který by se s nimi bavil tím stylem: Hele, ty mě nic neříkej, já mám na tebe celou, celou tu složku, ty mě budeš pravidelně donášet ty informace, které potřebuji. Vážení, znáte nějakého jiného občana České republiky, který by měl takovéto vztahy s policií? To, co předvádí pan Babiš, je ukázka klasického mafiánského prorůstání zločinu do podnikatelské a politické sféry. Vážení, to je tak klasická ukázka té rakoviny, která se šíří naši naší společnosti, že to snad jednou vstoupí do dějin jako právě ukázka tohoto neblahého jevu. A o tom snad bude někdy v budoucnu natočen, natočen seriál. Protože to je klasická chobotnice. To je způsob, jakým schromažďovat prostřednictvím policie kompromitující informace na svoje politické a podnikatelské konkurenty. To je klasický způsob, jak likvidovat prostřednictvím policie. Svoje politické a podnikatelské konkurenty tím, že údajně nezávislou policii ve svých službách na ně pošlu. To je klasický způsob, jak pod koberec zametat vlastní lumpárny a na světlo světa vytahovat a důkladně zužitkovat lumpárny těch ostatních. Já nehájím ani jednu stranu tohoto sporu. Možná, že jsou v tom namočené obě stejně, ale buď je to tady právní stát a v tom případě se nemá žádný podnikatel, ministr nebo politik, co scházet s policisty. V tom případě, jakmile by se zjistilo, že kterýkoliv politik nebo podnikatel má takové staj z policií, má tolik materiálů, které obdržel prostřednictvím policie a že je používá proti svým konkurentům, to by okamžitě měl být vyšetřován, stíhán a souzen. Takže jediné řešení této takzvané krize kolem reorganizace policie je, aby reorganizace policie byla dotažena do důsledku. Ten útvar pro odhalování organizovaného zločinu pana Šlachty, tedy Babišův divize Agrofertu, byla rozprášena a aby okamžitě bylo zahájeno stíhání pana Babiše pro souběh mnoha trestných činů páchaných v organizované skupině. To by měl být jediný závěr, pokud pan Sobotka je předsedou vlády a pokud tedy má nějaké pravomoci, tak tohle by měl být jediný závěr této krize, nic jiného. Jakmile to skončí nějakým tím koaličním dohadováním, jakmile to skončí nějakým odkládáním podpisů a účinnosti a tak dále, tak je jasné, že naše země se změnila ve filiálku Agrofertu, že naše země je prorostlá mafiánskou chobotnicí, a že skutečným šéfem naší země je mafián Babiš.